Dobré odpoledne, já jsem Petr Kunc a vítám vás u dnešního virtuálního semináře na téma novinky v HCL Same Time. Ať už ty, které nedávno vyšly, nebo ty, které se připravují na výjití tento měsíc. Povedu ho společně s Alešem Lichtenbergem ze společnosti Kaiser Data, z partnerské společnosti HCL. Každý budeme povídat zhruba jednu polovinu. Já mám tu první, kde vám povím novinky a společně předvedeme naživo jak chat, tak webovou schůzku. A v druhé části se Aleš podělí o své zkušenosti s nasazením, instalací, nějaké tipy, na co si dávat pozor, abyste se zbytečně nezasekli, až to budete zkoušet instalovat a používat u sebe. Tak, pojďme na tu část první. Same Time se vyvíjí celkem rychlým tempem zhruba od loňského června, kdy vyšla verze 10, to byla první verze, která vyšla už přímo pod hlavičkou HCL, ne IBM, a začaly se vyvíjet znovu a aktualizovat komponenty, které jsou nejpoužívanější. Takže každý půl rok zhruba vyšla novinka v té komponentě, která se používá nejčastěji. Samozřejmě jako první krok to byla aktualizace samotného chatového jádra. Chatovací jádro, které běží na dominu, to jediné zůstalo, takzvaný community server, a přidali se tam věci jako připojení z více klientů najednou, uchování chatovací historie na serveru, persistentní chaty, skupinové chaty a podobně. To můžete používat už zhruba rok od loňského léta. Potom na Vánoce jsme tam přidali novinku, a to je kompletní přepsání webového klienta, webchatu. To je ten, kterého můžete spouštět samostatně, bez toho, abyste měli třeba tlustého klienta nebo toho embedovaného klienta v Nodecech. Je to další směr vývoje vzhledu a uživatelského rozhraní, takže příští klienti, takový ty lightweight odlehčení klienti, kteří už budou spolu spojovat Vers pro poštu, kalendář, Same Time pro chat, Nomad web pro spouštění aplikací v browseru, tak tam právě ta webová komponenta Same Timeu bude zajišťovat chatování. Takže to, jak to vypadá teď, to bude vypadat v tom novém lightweight klientu. Vyslyšeli jsme přání administrátorů a ty komponenty, které píšeme znovu, tak už píšeme na těch technologiích, které odpovídají dnešku, které jsou moderní v dnešní době, a z toho vyplývá, že se jednodušeji instalují, nevyžadují tolik předinstalačních kroků, jako je instalace WebSphere, Deployment Manager, Same Time System konzole, DB2 a podobně. Jak potom se Aleš podělí v té další části, ta instalace je znatelně zredukována do počtu kroků, a co vím ze zpráv od partnerů i od zákazníků, tak taky hlásíte, že když už víte jak, tak už je to nainstalováno celkem rychle v řádu třeba hodin. A na konec tohoto měsíce, to znamená červen 2020, připravujeme další verzi 11.5, která přinese další komponentu, která tam chyběla ještě přepsat. To znamená po chatování, webchatování a mobilním chatu, tak přijdou videokonference a webové schůzky, virtuální meetingy. To znamená sdílení plochy, přenos audia a videa, sdílení obrazovky, ať už pro třeba 5, 10, 20 lidí, anebo i broadcastování pro stovky nebo tisíce lidí. A i u této komponenty pracujeme tak, že tam není závislost na těch předcházejících technologiích, nějaké ty DB2, WebSphere a podobně,
Instalovat se to bude jednoduše, bude to dodáváno jako kontejner, který se nasadí do nějakého dockerového prostředí a propojí se s tím zbytkem. Jak to bude vypadat naživo, se dozvíte za pár minut. Jenom teď jenom krátká zmínka, tam ten bod WebRTC Technology znamená, že to nebude vyžadovat instalaci žádného klienta. Že pustíte si v browseru, dostanete adresu URL na meeting, na to kliknete, případně zadáte heslo do schůzky a připojíte se bez toho, abyste museli stahovat nějaký plugin, javovou komponentu nebo něco podobného. Pár bodů, které máme na mysli, když vyvíjíme aktualizace same timeu, ať už ty, které vyšly, nebo ty, které připravujeme. Vpravo nahoře je tam zmínka o tom přechodu ze starších technologií, které se používaly 5, 10, 12 let zpátky. Tenkrát byly poplatné té době, to znamená odpovídali škálování, výkonu a podobně. Od té doby se ty technologie podkladové, ty backendové změnily a všechny nové komponenty, které same time teď nabízí, tak už jsou založeny tady s těmi novými moduly. Pro ty, kteří provozovali 64-bitové technologie na Windowsech, na Linuxu, Dominu, tak taky mají dobrou zprávu, nebudou muset udržovat pouze kvůli same timeu někde 32-bitové Domino, tak jak to bylo ještě třeba před pár lety. Připravujeme nasazení v Dockeru, to znamená kontejnerizovaná komponenta, kterou stáhnete jako tar, rozbalíte, napíšete import, nastavíte adresy, připojíte a je to hotovo. Nemusíte nic instalovat, žádná instalace operačního systému, aplikačního serveru, webového serveru, databázového serveru, pak to nějak přikrytne. Všechno to bude tady v tom jednom balíčku. Bod, který svítí vlevo dole, ta propojenost s noucovým klientem jedenáctkovým, tak ta říká, že už nedistribuujeme samostatně instalačky toho embedovaného klienta, tak jak to bývalo dřív, což na jednu stranu mohlo být dobré pro ty adminy, pro ty správce, kteří si to rádi aktualizovali, hráli si s tím a udržovali třeba různé verze same timeu a noucu v rámci jednoho klienta. Pro ty, kteří zase toho nejsou tak znalí a nechtějí si s tím tak hrát, tak tohle to by mohlo přinést nějaký zmatek nebo nejednotnost ve verzích. Takže aktualizovat same time v tom zabudovaném noucovém klientu se bude současně s aktualizacemi noucového klienta. Takže tam nebude třeba nic řešit, prostě počkáte a s novou verzí nouců vyjde nová verze zabudovaného klienta. Ostatní, to znamená třeba mobilní verze, tak ta se stahuje automaticky z vašich App Storeů, z Apple nebo z Google Play. Tak. A čas pro živou ukázku, že já se tady přepínám, vyskakuju ze slajdů a pouštím webové rozhraní. To, co tady svítí, je obrazovka. Je obrazovka webového klienta. Po přihlášení na levé straně je seznam posledních chatů s tím, že ty nejnovější patří nahoru. Detail toho konkrétního chatu se mě tady ukáže vpravo. Je to podobné rozhraní nebo podobné používání, jako známe z těch osobních messengerů. To znamená, tam nejsou kontakty řazeny ani abecedně, ani nějak tak, jak si je seřadím, ale ty nejnovější mě prostě skáčou nahoru, protože se předpokládá, že když mi psal někdo nedávno, tak buď já, nebo on mi zase bude chtít brzo odepisovat. Zkusím tady poslat nějaký mail. Teď jsem si tady z vedlejšího počítače jsem připojený jako Felix, tady tenhle, ten zelený. A viděli jste, že jsem tam něco poslal, hned mě tady vyskočila jednička. To znamená, v tomhle mám nepřečtenou jednu zprávu, v téhle konverzaci tři. Ťuknu si tady na tu jedničku a tohle je zpráva, která odešla teď, vidíte, v 1:10 a já mu teď na to můžu odepsat nebo počkat a odepsat potom později i třeba z mobilního zařízení. Všecká historie, kterou tady vidíte, tak se ukládá na serveru, ukládá se do databáze
A to znamená, že z kteréhokoliv klienta, ať už z tohohle webového, nebo z noucového, nebo z mobilního, tak když se připojím, tak uvidím stejnou konverzaci, uvidím tam stejný kontakt list, uvidím třeba stejný počet nepřečtených chatů. Novinka, která tam přišla tady v téhleté verzi, v těch, tím myslím 10, 10 a 11, tak jsou skupinové chaty. Já mám tady chat projekt Sirius, ve kterém je zapojeno několik lidí. V tuto chvíli jsme tady dva, ale celkem, když se podíváte, tak chatovali ještě třeba Lucy Suarezová. A tohle je taková místnost, chat room, kde více lidí může chatovat, vidím jejich předchozí historie, můžu je tam přidávat, takže pokud bych chtěl, tak někoho dalšího tam můžu přidat, Sáru nebo Vojtěcha, a přibrat ho do diskuze. Oni potom uvidí všechno, co se chatovalo, a mají k tomu přístup a můžou se do toho zapojit. Tak. Zmínil jsem několikrát mobilního klienta, takže já se teď tady přepojím do novinky, která vyšla někdy letos na jaře, tady, do novinky, která vyšla z jara, a to jsou kompletně přepsaní mobilní klienti. Jak jsem říkal, komponenty, které aktualizujeme, tak píšeme úplně od nuly, není, že tam dáváme jenom nějaký facelift nebo aktualizace uživatelského rozhraní. Píšeme to znovu, protože po těch letech si to ten same time zaslouží, už je dobré ten motor obnovit. Tak já se tady připojím. To, co vidíte, tak jsou z hodou okolností aplikace naše, z toho z rodiny HCL Collaboration. Ta první ikona je na poštu, Vers, druhá je Nomad, tu jste asi taky viděli na nějakých předchozích akcích, ta je pro práci online i offline s noucovými aplikacemi, něco jako lehký noucový klient na mobilu nebo na tabletu. Třetí tady v řadě je Pro Connectiony, mobilní aplikace Pro Connectiony, práce se soubory, s komunitami, diskuze a podobně. Spodní dvě jsou pomocné aplikace pro Traveler. A tady tahle ta same time vpravo na to, když ťuknu, tak to je ta, kterou chci ukázat. Svítila mě tam jednička, to znamenalo, pozor, máš tam jednu konverzaci, kde máš nepřečtené zprávy. Takže já na to četnu, kliknu a teď vidíte, že odpovídá vzhled i pořadí, i obsah kompletně tomu, co máte na webovém klientu nebo na tlustém klientu. Teď, když si kliknu na tu Lucy Suarez, tady dovnitř, ty tři, tak tam vidím informace, které posílala. Ťuknu si na Franka a to, co mi tady dával, je tady. Jo. Klidně, když se podívám, tady nějaká zpráva od Sáry, která mě tam posílá nějaký obrázek, tak si ho můžu třeba skopírovat do svého úložiště obrázku a podobně. Takže snaží se to pracovat s tím mobilem tak jak ten mobil dovolí. I tady mám k dispozici seznam svých kontaktů, nějaký kontakt list, kdybych potřeboval udržovat, a nějaké základní nastavení. Drží mě to připojeno a pokud se něco stane, tak, že mě třeba někdo chatuje, tak mě to umí pípnout v kapse nebo zavrnět, podobně jako když vám přijde třeba SMSka. Takže si můžete takhle vyřizovat nutné zprávy, i když nesedíte zrovna u počítače. Se přepnu zpátky tady do toho mobilu. To, co jste viděli, tak je mobilní rozhraní, mobilní klienti jsou k dispozici zadarmo, jak už je zvykem, za ty samotné aplikace se nic neplatí, takže všichni, co máte Noci, tak si je můžete stáhnout a připojit je k té limitované edici SameTimeu, kterou si můžete k Dominu nainstalovat. Tady je ukázka potom pro použití třeba při stažení z prezentací a odkazy na dva App Store, odkud si to můžete stáhnout. Takže jak pro Apple, tak k dispozici pro Google to je. Věc, na kterou asi čekáte, že vám tady ukážeme hodně, teď do hloubky, protože zatím nebyla moc předváděná, tak jsou novinky ohledně same time meetingu. Je to komponenta, na začátku už jsem to trochu naznačil, která vyjde
tenhle měsíc, takže úplně někdy ke konci, tak jak to bývá zvykem, poslední týden v červnu předpokládáme, jmenuje se Meetings a pořadové číslo bude mít 11,5. Pro samotný provoz nebo pro samotnou práci, přístup k těm meetingům, nebudete potřebovat žádnou extra komponentu, bude to přesto WebRTC, takže jenom browser, adresu a případně heslo k tomu meetingu. Na straně administrátorské se to bude spíše nasazovat, než instalovat jako připravený balíček, který se zasadí do toho kontejnerovaného virtualizačního prostředí. A ta instalace by měla být podobně jednoduchá, jako je třeba instalace proxy serveru pro tu webovou část, kde se rozbalí zip, spustí se jeden instalační baťák, napíšou se tam parametry a hotovo. Takhle to vypadá, když už je tam pár lidí připojeno, sdílí obrazovku a pracují nad nějakým dokumentem, můžou se různě přepínat. A jo, a pojďme se teda podívat, jak to vypadá naživo. Když mám chat, tak kdekoliv v tom chatu, možná jste se tady párkrát už viděli, je tady nějaký odkaz. To je odkaz tady s tímhletím textem, meet me here. Jo, to znamená, pojďme tady pokračovat, potkejme se zde, bývá to právě tady, hele, debatujeme nějaké vstupy od zákazníka, tady je nějaký časový plán, kouknu se na detail, dobrý, pojďme to prodebatovat a jeden tady z těch speakerů, z těch chatujících lidí, klikne na tuhletu ikonku, která tady je a ta doplní meet me here a můžou na to lidi takhle kliknout. Tak. Teď se přihlásím. My máme zrovna SSO, takže to bylo vidět i přihlašování přes jednotné. A v tuto chvíli vidíte, že mě to už skáče do místnosti, kde si tady pustím kameru. Kde postupně tak, kde postupně skáčou obrázky, jestli je Aleš připojen, tak se může taky připojit. Já tady vidíte, že moji kameru to neukazuje, ahoj Aleši, protože ji sdílí ten GoToMeeting, ve kterém to provozujeme nyní. Jo? Ale v tuto chvíli vidíte, že mám asi připojených 4 zařízení tady u sebe, jedno je u Aleše, mám tady zrovna stlumený zvuk, protože jinak bychom se slyšeli dvakrát a takhle vypadá to rozhraní webového meetingu v same timeu. Tady vidíte, že je to verze 11.5, zatím stále beta, takže od toho finálního se to ještě může nějak trochu lišit. Seznam aktuálně mluvících lidí připojených vidíte tady na té obrazovce. Můžete si to naaranžovat tak, že když tak si dáte malé obrazovky nahoru a potom ty lidi, potom dolů vidíte třeba ty slajdy, které se promítají, nebo si to můžete takhle udělat. Pokud bude potom někdo promítat, tak si můžete buď nechat aktuálního mluvčího, tady vidíte nahoře je vidět Talking Petr Kunz, to znamená mluví, teď víte i kdo zrovna mluví, tak jeho buď mluvící hlava nebo prezentace je tady vidět. Pokud si chcete na někoho extra zaostřit a chcete vidět jeho obrazovku nebo jeho slajdy, tak si to můžete takhle pustit a vidíte, i přesto, že ten člověk zrovna nemluví, tak si ho takhle můžete přitáhnout. Týká se to jenom vás, to znamená, není, že bys to promítl, že když takhle kliknu, takže se to promítá všem, jenom já si prostě ten obraz takhle přitáhnu. Jste-li organizátor a mluvíte a někdy tam lidi mají, buď si mluví s kolegy, nebo pokud dělají z domu, tam štěká pes, vedle si hrají děti nebo něco podobného, tak můžete vždycky ho stlumit, můžete toho člověka zamutovat, když už ho třeba nepotřebujete nebo moc se připojuje nebo něco, je tam opravdu nahlas, tak ho můžete i vykopnout, můžete dát kick a toho člověka z místnosti vykázat.
Tenhle ten způsob připojování je dělaný pro takovéto operativní sdílení a komunikaci. Jsme tady 2, 3, 4, 5, 15 lidí, pojďme si povykládat, pojďme se pobavit jako rovný s rovným, to znamená, není to model škola nebo prezentace, to znamená, jeden nebo dva přednášejí a 100 lidí poslouchá. Jo. Není to třeba ten model, který byl použitý na Sutol sympóziu, kde tam bylo, já nevím, třeba 150 lidí v pasivním režimu a 5 přednášejících v aktivním. Tenhle ten režim se s tím dá udělat taky a o tom řeknu potom po skončení živé ukázky. Tak, podívali jsme se tady na video. Aleši, zkus, jak vypadá sdílení plochy. Teď se přepnul zvuk, takže dobré odpoledne všem, teď je odpoledne taky. A teď tady nasdílím, co se tady nějaké prezentace, do Chromebooku něco velmi to znamená, můžu určit, když si chci vzít na zelené tu aplikaci, kterou část toho takže v tu chvíli dávám chvíle tu prezentaci. Takže když se nevěděli, jak nebo PowerPoint, to jsou vidíte, se přiklikávám, tak doufám, že je to vidět. Ano, je to vidět. Takže tímhle způsobem můžeme na tuhle obrazovku, teď ji vrátím zpátky, to znamená, nevrátím teď celý zpátky, ukončím to sdílení, což by mělo smizet. Ano, zase se to přepnulo. A já teď ukážu, jak vypadá to. Nemáš to zapnutý zvuk, Aleši? Jo. A já teď ukážu, jak vypadá to ze strany toho, kdo chce něco nazdílet. To je tady ten poslední. Tímhle se stlumuje mikrofon, tímhle se zapíná, pouští kamera a tímhle tím nazdílím plochu. Takže zmáčknu a dá mě to na výběr. Celou obrazovku nebo některou aplikaci, ty, které mám teď tady spuštěné, a nebo nějakou záložku z Chromu, z toho browseru, ve kterém jsem. Tak já vyberu třeba aplikaci, řeknu, že chci tady tenhle ten Excel nazdílet a takhle vidím a ostatní už tak, jak bych tady scrolloval, tak ostatní to můžou ty přihlášení do té simtimeové webové schůzky, tak to takhle můžou vidět. Dole mě to píše, pozor, sdílíš okno, tímhletím ho přestaneš sdílet. Kliknu, už se to přestalo sdílet. Když máte víc lidí a hrajete takové to, že všechny stlumíte a pokud někdo chce mluvit, tak zvedne ruku, tak je to tady takhle, nahoře se ukáže, že ten člověk zvedl ruku a já ho pak můžu třeba odmutovat a on může položit dotaz nebo něco podobného. Jo, to nemá smysl moc, když tam jsou 3-4 lidi, ale když už je třeba takových 20, 30, 40, tak tam už se tohleto vyplatí. Je tady na levé straně, když kliknete, tak je tady chat, ve kterém můžete psát a debatovat v rámci tady té virtuální schůzky, co tam napíšete, tak se ostatním objeví. Na té pravé straně jsou možnosti. Tady je rozložení do mřížky, anebo jeden hlavní a nahoře jsou vidět čtverečky všech ostatních. Tady tímhle můžu přizvat lidi. To znamená, mám tady adresu, kterou si tady tímhletím můžu skopírovat do schránky, do clipboardu a potom to kamkoliv jinam pastnout, do mailu, do chatu, do nějakého dokumentu, do kalendářové pozvánky a podobně. A nebo můžu nastavit heslo k téhleté schůzce. Vidíte, že ta adresa je unikátní a jednoduchá. Není tam žádné bflm raz, dva, tři, ale tohleto jsem si já sám zvolil a tohleto je adresa našeho SameTime serveru, takže jednoduché na zapamatování a na další použití právě třeba v kalendářových pozvánkách. No a tímhle se otvírají optiony, nějaké nastavení, další možnosti. Tímhletím si můžu snížit nebo zvýšit video kvalitu a ten systém to sice poznává sám, takže třeba na mobilu s horším připojením vám automaticky sklouzne do nižší kvality, ale jestli chcete, taky třeba na PCčku si můžete dát nižší kvalitu. Tu, kterou vy zrovna vysíláte, tak je tady vpravo nahoře z obrázku, z té ikonce HD, High Definition, takže tady mám HD, pak tam může být třeba SD,
když si to snížím, nebo málo propustná linka mě to sníží sama. A v nastavení si pak říkáte, to je třeba jako u mě, když mám vnitřní mikrofon, externí mikrofon, nebo máte dva monitory, na každém je různá kamera, tak tady tímto si můžete nastavit, jaké zařízení pro vstup a pro výstup použijete, a můžete i pro tu schůzku nastavit, že třeba každý, kdo se připojí, tak je zamutovaný a nemá ani kameru spuštěnou a teprve až explicitně se připojí, tak si to můžou tu kameru zapnout. Jo. Je to děláno tak, aby všechno, co to umí, bylo na dohled, aby lidi nemuseli nějak složitě hledat. Prostě pokud to nějakou funkcionalitu má, tak je tady vidět na první pohled. Ještě něco, Aleši, tě napadá k tomuhle, nebo vyskočíme z meetingu? Tady máme schůzky, meetingy, lidi. Jo, tak já to ukončuju. Takhle zavřu červeným, disconnected a schůzka byla skončena. Přepnu se zpátky do prezentace. Takže to, co je tady na tomto obrázku, jsme viděli naživo. Viděli jsme více lidí, více mluvících hlav může být připojeno. Já sám si aranžuju, jak je chci vidět. Jestli chci detail na jednoho konkrétního, na aktuálního mluvčího, nebo na tu prezentaci, která se teď sdílí, případně živá obrazovka. Můžu si sám řídit svoje zařízení, to znamená pouštět kameru, pouštět zvuk, vypínat to. Pokud jsem moderátor, tak to můžu dělat i u těch připojených, takže pokud někomu štěká pes, tak ho slumím. A mám tam nástroje, jak můžu dát vědět o téhleté schůzce dalším lidem, to znamená odkaz na URL a případně nějaké nastavování parametrů jako kvalita videa a použité zařízení. Když se o tom bavím různě s lidma, tak dřív nebo ať už o tomhle novém Saintimeu nebo u těch starších třeba devítkových Saintimeu a podobně, tak tam padaly dotazy třeba na to, kolik to zvládne těch v uvozovkách mluvící hlav zobrazit najednou. Je to záležitost technologie u té starší, u toho devítkového Saintimeu nebo 8.5, kde se jako black box používal Polycom, tak tam byla, myslím, maximum v cloudu 4 hlavy a když jste to měli u sebe 6. To znamená, třeba na schůzce mohlo být 12 lidí, ale maximálně třeba 4 mluvící hlavy byly vidět najednou. Tady jste viděli, že my, když jsme to s Alešem trénovali, tak já jsem dal dohromady 4 zařízení, s Alešem 5, ještě to utáhne další. Tady je screenshot, to jsou lidi ze Same Time týmu, kteří se podílejí na ať už produktovém týmu nebo ve vývojovém. To jsou lidi, jako mají svůj jeden ze svých pravidelných Same Time meetingů vzdálených, kde probírají, co se děje, jak jsou na tom a co je dalšího v plánu. A dělají to tady přes tenhle ten Same Time Meetings a u jednoho z toho se vyfotili. Takže tady je 17 členů v pohodě při vysílání 17 mluvících hlav. Ta technologie, která je pod tím, Jitsi, open source technologie, tak ta sama o sobě říká, že zvládne 12 až 200 mluvících hlav na jednou, nebo 12 až 200 participantů, přičemž ale už od několika desítek na jednou to má velké nároky na síťový provoz, na network. Jo. Musíte brát vlastně v úvahu, že ten server, když tam bude 20 lidí, každý si bude chtít HD posílat k sobě, tak ta linka, která jde z toho serveru, tak i třeba ten server to utáhne, jo. Ta technologie to utáhne, ale zase nechcete, aby to zahltilo vaši linku. Takže pro takovéto běžné používání desítky aktivních lidí je v pohodě. A když už to má být třeba 100, 200, 500, 1000, tak tam už nebudete chtít 1000 mluvících hlav a debatovat vzájemně mezi sebou a dávat každému slovo. Tam je to přesně, jak to bylo na Sutolu, 1, 2, 5 lidí mluví a ostatní poslouchají. A tohleto se dá dělat přes streamování, přes live stream. Vidíte, že tady to jsem bral z našeho beta serveru, ještě tady svítí ikonka beta, že se to teď připravuje. To znamená, že buď to bude hned v té verzi, která vyjde teď na konci června, anebo v nějakém dalším fixu, v nějakém fixpacku, které vyjde třeba během léta. A to,
to říká. Když to chceme streamovat pro stovky tisíce lidí, tak proč k tomu využívat ten server, který máte u sebe, serverovně někde vám běží a je určen pro konverzaci tady, pro operativní sdílení několika desítek lidí, ale nemáte u sebe v serverovně streamovací farmu YouTube. Tak je to propojeno tak, že vy vpravo dole, tam jak jsem ukazoval ty vlastnosti, tak tam bude položka vložte svoji adresu na YouTube, kde máte svůj účet a přesto chcete streamovat a same time do toho bude plynule online streamovat. Takže třeba těch 10 mluvčích může být připojených do same timeu, tam budou tak, jak my jsme se teď přepínali s Alešem, tam budou, jednou prezentuje Aleš, potom Martin, pak Jana a pasivně 100 nebo 1000 lidí bude sedět u YouTube a ten to bude streamovat už přes svoje servery, už přes svoji CDNku a v maximální kvalitě, kterou si můžou dovolit ty příjemci podle toho tam, kde sedí. Takže toto je řešení toho, jak na same timeu udělat schůzky pro velké množství pasivních lidí. Pokud si chcete to, co jsme tady ukazovali, vyzkoušet, tak můžete. Dal jsem tady dvě adresy. Ten server, který jsem já použil, tak velmi podobný, akorát s jinou adresou, s jiným URL, je k dispozici všem zákazníkům i partnerům, kteří se zaregistrují na té druhé adrese. Dostanete tam potom přístup a můžete si sami zkoušet s kolegy same time meetings, bez toho, že byste si je ještě u sebe instalovali. A stačí jenom jeden, který má to heslo. Tak jak třeba já jsem teď otevřel, na našem firemním produkčním serveru jsem otevřel tu schůzku a jak Aleš, tak ty tři moje ostatní zařízení se připojovala anonymně jako host. Takže stačí jenom jeden. Takže tady musíte vyplnit tady jednoduchý formulář, tam se zadá e-mail a pak se to odešle. Ale pozor, ze zkušenosti vím, že aby vás tady mohli přidat do nějaké skupiny, do nějakého ACLka, tak nejdřív musí mít to vaše jméno, ten váš osobní účet v hantýrce Domina, ten váš person dokument musí být nejdřív na serveru založený a založí se tady tímhletím. Takže pokud už jste třeba stahujete nějaký software, máte účty na HCL supportu, jste veden jako primární osoba pro vaši společnost a podobně, tak už tohle to máte. Pokud ne, tak můžete sem kliknout, zkusit se přihlásit, pokud to nepůjde, tak tam bude tlačítko zřídit účet a tím si uděláte svůj osobní účet. A hned potom můžete kliknout sem a požádat o zařazení do toho same timeu. Jo. Dávám to sem, protože někdy lidi ťuknou sem a pak čekají, že jim to nechodí a já se pak zjišťuju, kde to vázne a oni řeknou, no protože ten člověk ještě nemá svůj osobní účet, tak jsme mu poslali, ať si ho nejdřív udělá. Takže posloupnost první svůj osobní účet a pak požádat o same time meetings. Tady ten bod 1 se vám bude hodit i u všech dalších komunikací s HCL. Jak je to s licencováním? Na horní části, tady nad tou linkou, jsem napsal, jak je to teď, nebo jak to bylo třeba ještě do loňska. A ve spodní části je, jak to bude teď od konce června, nebo od té doby, kdy vyjdou ty meetings, kdy vyjde same time 11.5. Do dneška to bylo, že existovala licence, která se jmenovala různě. Entry, limited, entitlement. Byla to víceméně ta, která byla součástí licence Noteců a ti, kdo měli Noteci a Domino, tak za ni nemuseli nic platit. Měli v ceně a bylo tam to základní četování. No a pak byly tři edice same timeu. Jedna Communicate, která byla na četování, plnohodnotné četování s audiem, videem, potom webové schůzky s audiem, videem, sdílením plochy a podobně a pak všechno dohromady. Jo. A jak my se snažíme ty licence zjednodušovat, ať už v Dominu, v portálu, tak i v same timeu a nová dvojice licencí, která bude, tak budou základní, tady ten entitlement, která de facto to není samostatná licence, je to jenom entitlement jako právo použít nějaké komponenty same timeu a ta je součástí právě těch Noteových licencí.
No a potom licence Saint Time Premium, která má všechno ostatní, co tady v té základní není. Takže plnohodnotný chat, plné meetingy, audio, video, sdílení, plochy. Jo. Je to vidět tady v těch popisech pod každou z těch typů licencí. A plynulé přecházení je, že ti, co mají nouci, tak plynule přechází tady pod tohleto, takže pro ně se nic nemění. A ti, co mají teď ještě nějaké platné licence pro některou z těch placených, tak přejdou na tady ten premium. Takže je to tak, aby to bylo maximálně jednoduché a transparentní pro stávající i pro nové uživatele. 11.5. Touto verzí nebude končit další vývoj, máme už v plánu, máme v backlogu spoustu novinek, které připravujeme do verze 12. Já vám je tady představím jako kategorie, pak si můžete, když tak prostudovat podrobněji z téhleté prezentace. Do tří částí, v té první je uživatelská přívětivost, to znamená integrace a větší propojení, ať už s verzem, což znamená práci s poštou, vers on premises, tak s connectiony, to znamená dokumenty, nějaké komunity a podobně. To PVA znamená Progressive Web Application a to je webová aplikace, která je zabalená a chová se podobně jako desktopová aplikace. Takže to je to, jak jsem říkal, že budujeme lehké klienty, kteří jsou postaveni na webových moderních technologiích, tak to je ono. To znamená standalone same time, který bude vypadat moderně jako webový chat a chovat se bude jako desktopový. A pro ty větší firmy, které to chtějí propojit s telefonií, to znamená nějaké SIP trunky, tunely, propojení na nějaké telefonní ústředny, digitální, co mají ve společnosti, tak to se připravuje taky. Pro administrátory a vývojáře je tady postupný přechod na tu kontejnerizační technologii, to znamená dokrové kontejnery, Kubernetes a podobně. A pro programátory připravujeme SDKčko, aby mohli využít APIčko a rozšiřovat same time, připojovat se k tomu a využívat jeho možnosti. No a pro securityáky, teď to přichází ke slovu víc a víc, jak takové ty veřejné četovací nebo komunikační platformy, jak se jednou ukáže, že s tím šifrováním to zas nebylo tak horké, jak slibovali, nebo šifrují, nešifrují a podobně, tak tady na tomhletom, přestože to běží u vás on-premises, máte to pod kontrolou, komunikace je šifrovaná, tak pracujeme na rozšiřování podle protokolů a různých standardů, které vyžadují třeba mezinárodní organizace. No. A tak. Takže to bylo představení toho, co same time verze 10 a 11 umí teď. To jsou chaty, webchaty, mobilní chaty. Co bude umět za pár týdnů, což znamená ten webový meeting, který jsme ukazovali s Alešem. A teď předávám slovo a Aleš se podělí o své zkušenosti, jak to, co jste viděli, jak si můžete nasadit, jak si to můžete nainstalovat ve své společnosti mimo těch meetingů, jo, ty ještě nevyšly, takže to znamená chat a ten web chat proxy a čeho se vyvarovat, na co si dávat pozor a na co si dávat pozor, tak abyste zbytečně nestrávili čas u něčeho, co už někdo druhý objevil. Tak. Já si tady pustím seznam lidí a dám tě Aleši promítat. Tak. Make presenter. Zkus Aleši a já se pak zamutuju. Tak, snad už mě slyšíte. Já tě slyším a zkus promítat. Teď sdílím prezentaci. Už teď to vidím, vidíte. Takže tě mutuju a je to tvoje. Skvělý.
Tak. Nevím, jestli vám to bliká stejně jako mě v tuhle chvíli. Tak teď ještě tě poprosím, jestli... Jo. Tak. Dobré dopoledne i za mě. Pojďme se nyní podívat na to, co všechno stojí za tím, o čem vlastně Petr mluvil, co jsme si mohli společně vyzkoušet. Takže pro ty z vás, kteří to ještě neměli možnost vyzkoušet, protože vím, že spousta z vás už tu instalaci prováděla, mají za sebou, tak se podíváme na to, co vlastně budete potřebovat k tomu, abyste mohli začít Semtime 11 taky používat, zatím tady bez těch meetings, což zmiňoval i Petr. Na co si dát pozor při instalaci, kde najdete různý typy, kde najdete aktuální dokumentaci a podobně. Většinou, ti, co měli možnost to vyzkoušet, tak ví, že ta instalace pro to prvotní spuštění a použití chatu není nějak složitá, ale potřeba udržovat některé postupy, které v té předchozí nebo v té dokumentaci nejsou úplně ideálně popsány, nebo tam jsou i nějaké chyby, takže potom je potřeba čerpat i z nějakých dalších zdrojů. Konec konců, ale tuším, že v pátek nebo na konci minulého týdne vyšla aktualizovaná dokumentace, ta administrátorská pro tu instalaci. To znamená, že ten PDF soubor, který byl dodaný, nebo který si můžete stáhnout, nebo je různě po webu, byl převeden do té dokumentace mezi ostatní, takže tam jsou samozřejmě upraveny některé části, jsou tam i aktualizovány na základě třeba nějakého diskuzního fóra a podobně ty jednotlivé části. Takže radši než používat ten PDF soubor, který samozřejmě je jaký ucelenější, tak radši bych ještě použil tu dokumentaci, která je teďka aktualizovaná na webu. Co budeme potřebovat pro instalaci. Předpokládejme, že pro nějaký testovací účely nebo pro malou firmu nám postačí v podstatě jeden server. Což je taková jedna ze změn oproti předchozím verzím, kde víte, že byla potřeba poměrně rozsáhlá infrastruktura na to, abyste mohli používat chat, video a něco ještě všechno dalšího. Pokud jste teda samozřejmě používali tu limited verzi, která běžela na tom samotném domino serveru. Co je jednou z těch novinek, teď nevím, jestli Petr zmiňoval, to je jedno, ale tak od této verze 11 už máme k dispozici Symfony server nejen pro Windows servery, ale i pro Linux. Ta desítková verze, která vyšla někdy v tom loňském roce, ta byla pouze pro Windows, takže ti z vás, kdo mají raději tu Linuxovou distribuci, tak budou používat vlastně pro ten server Linux. 64-bitová verze, tak jak to Petr zmiňoval. Takže na FlexNetu máte tady přístup, máte licenci, si můžete stáhnout příslušné soubory, tady na obrázku jsou vidět. Jediné, na co si dejte pozor, tak Semtime 11 podporuje pouze a jenom Domino ve verzi 11. Takže budete muset instalovat Domino server nebo upgradeovat nebo dělat novou instalaci, tak aby to byl 11-kový Domino server. Budeme potřebovat to domino, budeme potřebovat community server, budeme potřebovat proxy server a potom budeme potřebovat Mongo. Mongo databáze, která není bohužel ale součástí, ta není na FlexNetu, tam ji nenajdete, ku podivu, ale najdete ji přímo na stránkách Mongo, nebo respektive i v té dokumentaci, abyste to nemuseli složitě hledat, tak v dokumentaci je na stažení toho instalátoru nebo instalačního balíčku je odkaz. Takže pozor na to, na tom FlexNetu bohužel to Mongo z nějakého důvodu není. A protože zhruba někdy před, tuším, že měsícem, vyšel první fixpack, tak si můžete rovnou stáhnout fixpack a potom províst po té instalaci upgrade na ten fixpack jedničkový, který je v dispozici. Jenom pro shrnutí, to, co už bylo mockrát řečeno, v podstatě z celé ty instalace vypadla WebSphere a vypadla DB2.
což se rázem velice zjednodušilo. A i na tom obrázku je i vidět, že vlastně co obsahoval nebo co bylo potřeba, aby pro ten proxy server ve verzi 9 a 10, jakýkoliv se potřeboval instalaček, jaký objem dat to v tu chvíli vlastně zabralo, jak se to zjednodušilo v podstatě ve té verzi 11, kde stačí jeden jediný soubor, který má nějakých 100 MB a ta samotná instalace se z jednoho dne zkrátila na několik minut. Takže opravdu ten Semtime server do nějaké rozumné podoby dostanete opravdu během pár, neříkám, že minut, ale spíš hodin, takže to velice ulehčilo. Tady vidět topologie, to znamená, jak vlastně funguje celý to spojení od Monga přes nějaký ten proxy server, domino, klienty, jsou tady vidět jednotlivé porty, které budete potřebovat, tak abyste si potom následně mohli různě povolit, zakázat a tak dále. Takže je vidět, že nepotřebuje pro tu komunikaci nějakou extra hromadu portů a podobně. Hardwareové požadavky. Tak ty se taky tím pádem zjednodušily. Jak jsem říkal, budeme-li mít nějaký rozumný počet uživatelů a chceme tím nějak vůbec začít, tak nám v podstatě stačí jeden zdroj, který bude mít nějakých 8 GB paměti, bude mít zhruba 200 GB volného prostoru. Operační systém si můžeme vybrat, buď to budou Windowsový server, buď to 2.16, 2.19, který je podporovaný, a v případě, jestli budete chtít vybrat ten Linux, tak samozřejmě je to stejná v podstatě distribuce, tak jako je podporován vlastně Domino server. Má Red Hat, SUSEčko, CentOS. A pokud budeme stahovat to Mongo, tak na to se dejte pozor, v současné chvíli je podporovaná verze 3.6, když ty stránky pro ten download nabízí i tu verzi 4, tu novější, tak každopádně počítejte s tím, že raději si stáhne tu podporovanou verzi, což je nějaká verzi 3.6. Pokud už provozujete Semtime server, tak ve verzi 9, 10, tak upgrade není možný. Není možný udělat to, co známe v Domino serveru, že spustíme instalátor, on nám 9, 8, 10 verzi upgradeuje na 11. Tady je třeba připravit samostatné prostředí, to znamená připravit si nový server, tam provést čistou instalaci, ale můžeme z toho našeho stávajícího Semtime serveru stáhnout nebo nakopírovat databázi, to, co je tam naznačená nebo napsaná. DP User Info, která obsahuje vlastně seznam kontaktu Semtime, takže to můžete použít. Ale každopádně ten upgrade není podporovaný, musíte teda instalovat všechno znova. Co se týká klientů, tak tam ten upgrade není možný taky. Ale netýká se to noucového klienta, ale týká se to takového toho tlustého klienta, tak ten Semtime Connect se to jmenuje, jestli se nepletu, že ten, co který se instaluje, tak opět odinstalovat, nainstalovat znovu, nejlépe do těch adres, do nového adresáře, což konec konců při instalaci ho nabízí, že už tam jsou ty cesty HCL a tak dále. Ale pokud používáte toho klienta, Semtimeovýho v noucovém klientu, tak tam nepotřebujete instalovat nic, není potřeba nic upgradeovat. Jediný co, pokud máte 11. klienta, tak vůbec, pokud máte 10. tak pokud nemáte, tak v Node nebo v Semtime INI povolit případně podle ty jednotlivý klienty. Takže většina z nás, nebo ti, co mají svého klienta, používají převážně toho vloženého klienta, takže tam nemusíte dělat vůbec nic. Instalace. Nebudeme samozřejmě procházet celou. To asi na to nemáme tolika času, není ani to v tuhle chvíli možný. Nicméně si dokážu představit nějaký půldenní workshop, kde se dá od začátku až do prvního spuštění, prvního chatu, vlastně to udělat během pár hodin a tam si to vyzkoušet. Projdeme si jednotlivý fáze té instalace, s tím, že se podíváme, na co si dát v podstatě spíš pozor, kde najdete nějakou dokumentaci, tak aby vám tu instalaci co nejvíc urychlilo, protože my, co jsme si to zkoušeli hned od té první, tak jsme strávili spoustu hodin hledáním chyb a problémů a dohledáváním na internetu. Takže tohle by mělo spíš pomoct to, kde najít ty tipy, tak aby se vám ta instalace co nejvíc zkrátila a byla pro vás co nejvíc příjemná.
Co doporučuju hned na začátku, ačkoliv v té prvotní dokument nebo v té první dokumentaci jsou někde uváděny IP adresy místo doménových jmén, tak i když vám to poběží všechno na jednom serveru, snažte se používat doménové jméno. Předjedete spoustu problémů. Těch problémů jsou takový, že se třeba nebudete moc připojit k tomu chatu, pokud se připojíte, tak přesto, že vám někdo bude psát a uvidíte, že vám někdo píše, tak uvidíte prázdnou obrazovku. Takže pokud můžete, tak používejte, nepoužívejte IP adresy. Když je přesto použijete, tak samozřejmě jsou možnosti, jak to vyměnit, jak to nahradit, jak se s tím poradit, což je právě v těch dokumentacích potom popsané. Jak jsem zmiňoval, pokud chcete, tak tady jsou v každém tom slajdu, který mám, tak v podstatě mám nějaký odkaz na nějakou dokumentaci nebo nějaké stránky. Tady je odkaz na ten PDF soubor, který teda už byl převeden, takže spíš použít ten druhý link, kde je ta online dokumentace, která bude asi častěji nebo v současné době určitě častěji aktualizována, už jen z těch postřehů, který třeba dodáváme my, nebo který se najdou na diskuzním fóru a podobně. Takže to jsou dva zdroje, kde vlastně máte opravdu postupy, jak v podstatě nainstalovat ty jednotlivé části pro ten Semtime server. Mongo. Začneme Mongem. Mongo nám nahrazuje vlastně DB2. Slouží pro ukládání toho chatu, to znamená hlavně pro ty takový ten persistent chat, to znamená, abyste mohli přecházet z jednoho zařízení na druhý a měli se zachovanou tu historii toho chatu. Jak jsem zmiňoval, podporovaná verze v současné době je verze 3.6, takže u ní už určitě zůstaňte a dejte si pozor na pokud použijete SUSEčko, tak zase na oplátku Mongo ve verzi 3.6 nepodporuje SUSE ve verzi 5.15, ne 5, ale 15. To znamená, že to Mongo musí běžet na nějakém SUSEčku 12 nebo na CentOSu a tak dále. Takže pokud než začnete instalovat třeba ten samotný to prostředí, tak pro to Mongo je nutný, aby bylo to SUSEčko po případě v té verzi 12, po případě jiná distribuce. Ta podpora Monga 4.2 by měla jít nějaký další verzi, která nevím, jestli teď až přijde ta 11.5, jestli bude nějaká aktualizace, nebo v těch dalších, které vyjdou. Takže na tohleto pozor, abyste si hned na začátku nepředělali nějaký problém s tím, že jste vlastně zvolili nesprávný operační systém. Tady jsou nějaké odkazy. Takže nějakou dokumentaci, jak nainstalovat pro jednotlivý operační systémy. Pozor, po instalaci ten instalátor neumí vytvořit službu pro automatické spuštění. Tu musíte vytvořit znova, to znamená, jestli chcete, aby při každém restartu nebo startu toho vašeho serveru se automaticky nastartovala toto Mongo, tak musíte vytvořit tu službu ručně. Na vytvoření té služby jsme si vylámali, neříkám, že všichni, ale většina z nás jsme si tam vylámali, si myslím, do zubů. A to tím, že jsme samozřejmě všichni použili to, že jsme začali kopírovat z té dokumentace jednotlivý řádky, jednotlivý ty, aby jsme si ulehčili práci. Což samozřejmě pak vzniklo to, že ta služba nám nestartovala. Takže tady, když si vezmete to, co je teďka v té prezentaci, tak to by měl být ten správný string pro to, aby se vám vytvořila ta služba. Jo, jsou tam, ono obecně, dejte si pozor při kopírování jakýchkoliv příkazů, jakýchkoliv konfiguračních řádků z té dokumentace, speciálně v tom PDFku. Je tam špatný formátování, jsou tam mezery navíc, lomítka navíc a tak dále. Takže pokud si budete chtít ulehčit práci tím, že vezmete, skopírujete, vložíte, tak si tím můžete tu práci spíš přidělat, než zmírnit nebo zmenšit. Takže pozor na to. Doporučuji co nejméně kopírovat z toho PDF souboru nebo z té dokumentace. Já jsem měl čas se zatím podívat na tu aktualizovanou, co je na webu, ale předpokládám, že tam už to bude opraveno. Ale i tak doporučuji co nejméně kopírovat a vkládat, protože si můžete tím způsobit spoustu problémů. V
Ta první část, to bylo samotný Mongo, instalace proběhne během pár minutek. A druhá část toho Monga je, že musíte vlastně vytvořit databázi. K tomu slouží další nástroj, jmenuje se to Mongo Compass, je to nástroj pro administraci těch jednotlivých databází, kterých můžete mít víc. Zase stáhnete si balíček, nainstalujete, ten už nemusí běžet na tom stávajícím serveru, ale může běžet na vaší stanici kdekoliv. A na ní vlastně vytvoříte samotnou databázi, která vlastně bude určena pro logování těch jednotlivých chatů a tak, abyste ji mohli potom samozřejmě využívat. Pokud nenainstalujete, tak vám samozřejmě chat poběží, akorát vám nebude fungovat ta historie, to přechází ze zařízení na zařízení a podobně. Tady potom vidíte jako to webový nebo to rozhraní, takže to není zase nějaká složitá konfigurace, je to všechno klikací, vytvoříte databázi, vytvoříte nějakou sessionu a tím to v podstatě končí. Community server, to je další část, to máme hotový Mongo, takže se máme zpětně, tak to je co, jako když jste instalovali tu DB2. Teď máme ten samotný community server, to znamená, že ten se instaluje k tomu hotovému domino serveru, který jsem se vám popisoval, protože předpokládám, že to už všichni víme a zvládneme nainstalovat. Znova podotýkám, určitě domino 11, žádná jiná verze vám nepoběží, samozřejmě 11.0.1 s nějakýma fixpackama, pokud chcete. Pokud instalujete standard, v tuto chvíli ještě pořád standard nebo limited verzi, tak použijeme jeden z instalačních balíček. Je to všechno v jednom ve společném balíčku. V těch předchozích verzích jste si mohli stáhnout každý zvlášť. Dneska je to všechno v jednom. Takže jenom při instalaci vyberete, zaškrtnete ten typ licence, který máte k dispozici. Pokud samozřejmě zaškrtnete správně, respektive nesprávně, tak se dá ten typ licence změnit. Dá se změnit v souboru Sometime Ini, kde na řádku, který je popsaný, jenom dodáte, že je to verze limited, nebo je to verze standard a podobně. To znamená, že se v podstatě instalují veškeré služby a vy je pouze jakoby nějakou politikou povolujete, zakazujete a tak dále. Na co dajte pozor, na to se často zapomíná, nebo se přehlédne v té dokumentaci, nebo aspoň já jsem to poprvé přehlédnul, takže jsem si nepovolil jsem si logování toho chatu. To znamená, že mnoucovém klientovi otevřete aplikace nebo databázi stconfig a v tom dokumentu, který je popsaný Community Services, povolíte nebo zapnete to logování, takže tam dáte relax. A tam mám chybu, není tam relaxit, ale je tam jenom relax. Je to vidět na tom obrázku, na tom spodním. Takže není to relaxit, ale relax. Takže na to pozor, často se nebyl jsem jediný, na to zapomněl, takže podotýkám, že v té dokumentaci to bylo lehce přehlednutelné. Po instalaci toho samotného community serveru, který zase jenom odklikáte, jste nějakou domina, next, a doběhne, tak je důležité Sometime Ini povolit klienty. Povolit klienty, ku podivu, když nainstalujete 11-kový server, tak ty 11-kový klienti, to znamená ten, co je v nocovém klientovi, a nebo ti ostatní mobilní a tak dále, tak nejsou v tom Sometime Ini obsaženy. To znamená, je potřeba i tam dopsat, to znamená toho řádku, který je zase uvedený v tom druhém, tak dáte, dopíšete jednotlivý klienty 11-kový, který chcete povolit. Po případě samozřejmě i ty starší. Já jsem vypsal, abyste nemuseli hledat, tak jsem tady vypsal ty 11-kové a jinak tady je odkaz na podrobný a aktuální seznam těch IDček, těch Sometimeových klientů. Takže zase můžete kliknout, podívat se, když vám nějaký přibyde, nebo kdybyste chtěli tam dát nějaký starší, tak samozřejmě můžete. Jinak co se týká té kompatibility, tak samozřejmě s tím Sometimeovým serverem může komunikovat starší typ klientů, to znamená 10-kový, 9-kový a podobně, jenom počítejte s tím, že samozřejmě ty funkcionality těch starších klientech nebudou podporovaný, takže vám třeba bude chodit jenom nějaký samotný chat a ty novinky nebo ty věci, které třeba ukazoval Petr, tak v tom starším klientovi vám fungovat nebudou. Persistent chat můžete povolit a zakázat, pokud se rozhodnete, že ho nechcete používat, tak v tom poli
tom community serveru, respektive je tam soubor, tam, kde je nainstalované domino, tak je policies users XML, kde můžete upravit vlastně tak, že ten chat zakážete a povolíte v tom parametru, který je vidět. Další parametry, které byste mohli pomocí tady té politiky nebo těch politik zakázat, povolit, najdete tady třeba na mém chatu, na mém blogu, kde jsem to vypisoval. To znamená, že tam můžete zakázat třeba posílání souborů v rámci toho semtimeu, sdílení obrazovek, posílání obrázku a podobně. Tak všechno se dělá pomocí vlastně té politiky, takže můžete si dohledat a jednoduchým způsobem a pomocí parametrů si ty jednotlivé části nebo komponenty zakázat a povolit. Co jsme řešili, nebo se řešilo minulý týden při nějaké instalaci, tak je problém se single sign-on, což si tím zase někdo prošel, kdo používá, to znamená, že po instalaci toho community serveru a při pokusu se připojit k tomu serveru, tak může vzniknout problém s tím LTP tokenem. To znamená, že během té instalace toho serveru instalátor vytvořil v serveru, nebo na domino serveru, nový LTP token, ve kterým nechal prázdný políčko s doménou. To znamená, že se vám může stát, že ačkoliv máte nakonfigurovaný ten server správně, ten domino pro single sign-on, tak se vám může buď přepsat, anebo vám tam prostě vznikne prázdné políčko s tím to doménou. Takže stačí jenom přidat tuto doménu a mělo by se to zase zpátky rozeběhnout. Myslím, že jsem to někde viděl popsaný taky, ale teď nemám to k dispozici. Poslední komponentu, kterou musíte nainstalovat, tak je v podstatě proxy server. Takže to je to, co nahrazujeme tu WebSphere. To znamená, že to běží ten proxy server Tomcatu, to znamená Apache. Jak jsem říkal, jednoduchá instalace, jeden jediný 100-megový soubor, který vemete, rozbalíte a pak už jedete podle návodu, který je v té dokumentaci. To znamená, spustíte takovýho něco jako XAR, něco jako když vytváříte nějaký SSL certifikát v OpenSSL, třeba něco podobného, je to hodně tomu podobné, to znamená, že zadáte jen pár údajů o serveru, o cestách a podobně a on vše zařídí. Je to během opravdu vyplníte pět řádků, pět položek a vše proběhne během pár vteřin. Jediný, a co zase pozor, při té instalaci se vytvoří pouze self-certifikát. To znamená, že já jsem měl třeba problém s tím, že pokud jsem chtěl použít nějaký ten webchat, to znamená webovým prohlížeči, tak ty prohlížeči měly nějaký problémy, nechtěli mě pustit dál, že mám špatný certifikát, že bezpečnost malá a tak dále, Myslím si, že i mobily, že se musel někde odklikávat nebo zaškrtávat, že chci používat i nepodporovaný certifikáty a podobně. Takže tam doporučuji si vytvořit, dát mu nějaký kvalifikovaný certifikát. Zase na blogu jsem měl nějaký článek o tom, jak to jednoduše vyměnit, jak to zprovoznit, tak abyste ten certifikát, kde mu prošli přes ten certifikát třeba z toho webového prohlížeče. Jinak stejně jako u toho Monga, tak Simtime proxy server se po instalaci neumí nastartovat jako služba automaticky. Takže zase musíte vytvořit si tu službu ručně. Platí to jak pro Windows, tak pro Linux. Takže pokud to budete chtít startovat automaticky a nespolíhat na sebe, že ve chvíli, kdy nestartujete server, že nesmíte zapomenout startovat jednak to Mongo, jednak ten proxy server, tak tady jsou zase odkazy na dokumentaci nebo na návody, jak vlastně jednoduše, nebo jak vytvořit vlastně to, aby se to spouštilo jako služba. Jinak, pokud se vám vyskytou nějaký problémy, vy jste, jak jsem říkal, ten prázdný chat třeba, nebo že se nemůžete připojit, tak jsem přeložil dokumentaci zase, nebo odkaz na nějaký článek. To, jak jsem říkal, ten první problém se týká zejména toho, že jste místo toho doménového jména použili IP adresu. No, takže tam vím, že nejen u mě se to stalo, takže jsem to řešil i minulý týden, řešil jsem to ještě s jedním
s jedním zákazníkem, kde měl podobný nebo stejný problém, takže máme z více zdrojů potvrzeno, že jako ty místo těch IP adres určitě do použího doménové jméno. Tady je vidět v tom návodu, nebo když se rozkliknete ten návod, tak je tam vidět, jak třeba to vyměnit v tom Mongu jednoduše a podobně. Jinak je tady odkaz na to, jak můžete změnit porty. Defaultní porty pro ten Semtime, pro ten chat je buď to 8080 nebo 8443 a pokud chcete používat zase ty klasické 80 nebo 443 porty, tak je to zase návod na to, jak to jednoduchým způsobem vyměnit. V podstatě to, co jsem teďka říkal, tak je ta prvotní instalace. Nechal jsem Domino, takže Domino, Mongo, Community Server, Proxy Server. Tím jsme si prošli, ve chvíli, kdy zrestartujete kompletně ten stroj, měl by vám běžet, měl by vám to chvíli se rozeběhnout chat, měl by vám fungovat persistent chat, měl by vám fungovat přístup z mobilních klientů, z noucového klienta, z webového klienta. Jak jsem zmiňoval, asi zhruba před měsícem vyšel Fixpack, tak jak už to bývá dobrým zvykem. Takže zase stáhnete si ty balíčky z Flexnetu. Je tam zase, myslím, že přímo to na tom Flexnetu i návod, jak postupovat. Nicméně tady je odkaz, není to nic složitého. Jediný, na co si dejte pozor, v případě toho community serveru, tak tam už to pak funguje stejně jako u Domina. Pustíte, upgradeujete, připíšete, nemusíte nic. Jedině u toho z proxy serveru pozor na to, extrahujte ty soubory do jiného dočasného adresáře, že jinak si přepíšete tu stávající konfiguraci a museli byste je celý znova. Takže do jiného adresáře pustíte ten install a jenom řeknete, že chcete upgrade a vše vám proběhne standardně. Pokud byste se to rozbalili do stejného adresáře, tam, kde máte tu stávající, což on vám nabídne, tak jak jsem říkal, připíšete si konfiguraci, pokud ji nemáte zazálohovanou, tak jedete ty kroky vlastně toho proxy serveru celý znova. Co se týká Monga, tak s Fixpackem není potřeba, ohledně Fixpacku jedničkovýho, není potřeba s tím Mongem dělat vůbec nic. Jinak doporučuju zazálohovat si soubory, ty jsou tady vyjmenované, to znamená, že před samotným upgradem, samotným Fixpackem si schovejte tyto soubory a pokud by se cokoliv stalo, tak je můžete vrátit zpátky a můžete je dál. Poslední slide jsou aktuální zdroje, to znamená ten instalační manuál pro ty administrátory, jak nainstalovat, jak to shodit. Potom je tady samozřejmě odkaz na support. Mně se zatím podařilo s tím supportem vyřešit téměř všechno, co jsem potřeboval, relativně jako rychlým čase. Nějaká knowledge báze, to je hodně, který jsem i já čerpal, a to jsou ty odkazy, které jsou na těch jednotlivých obrazovkách. Samozřejmě ta dokumentace, která je teďka byla aktualizovaná. A poslední, kde se nechá hodně řešit, nebo nechá hodně zjistit a hodně vyřešit, je diskuzní fórum pro Semtime. Tam jsou taky různý typy, jak rychle, co, kde, komu, co nechodí, jestli máte stejný problém a podobně. Tak. To je asi ode mě všechno, takže předám slovo asi zpátky Petrovi, po případě asi budou nějaký dotazy, nebo mohly by být nějaký dotazy, takže Peťo asi si převezmi zase zpátky. A předat slovo zpátky do studia. Děkuji, Aleši. Ano. Je to opravdu vyčerpávající. Vy dostanete odkaz ke stažení tady obou prezentací, obou slajdů a pokud se teda někde buď zaseknete, nebo budete připravovat na instalaci, tak stačí si projít ty Alešovy slajdy, proklikat odkazy, pročíst zkušenosti a můžete pak z toho čerpat a ušetřit si čas. Z mých zkušeností, když se to instaluje na novo a jede se podle návodu, tak mě to zatím dopadlo vždycky dobře. Když to zkoušíte propojovat s nějakou existující doménou, kde už kdysi byl same time a podobně, byly tam LTP a tokeny, už se nepoužívají nebo něco podobného, tak tam to chce trošku si se nad tím promyslet a přesně říct. Hele, už tady máme LTP a token a já mám nový same time server, tak ho musím přidat do té SSO skupiny, jo, například a podobně. Děkuji, Aleši, za tvoji část debaty, část dotazů jsme prošli i v debatě, tam byl dotaz na browsery. Ano, v tuto chvíli jsou to browsery
postavené na Chromiu pro ty meetingové servery, pro tu videokonferenci. To znamená Chrome, nový Edge, který je na tom postavený, pro Firefox by to mělo být připraveno v budoucnu. Děkuji všem, že jste se zúčastnili. Já si ještě půjčím obrazovku na půl minuty, protože tenhle virtuální seminář je součástí něčeho, co se jmenuje Digital Solutions Academy. Digital Solutions je ta naše rodina, kam patří Nouci, Domino a další collaboration produkty. A spustili jsme mezinárodně po celém světě sadu webinářů, které se nahrávají a sdílejí, ať už v angličtině nebo v různých jazycích. Tady v horní části jsou anglicky, pak jsou tady podle kontinentů, takže Evropa, vidíte třeba česky, německy. A tohleto tady vykopáváme, tohleto jsme my. Takže my jsme už tady první červnová událost v Digital Solutions Academy. Všechny najdete na adrese blog hcltechsv.com i v odkazech, které potom pošlu mailem. Takže děkuji, že jste se zúčastnili a těším se na viděnou na některé další akci.